No one should be the wiser. Co? Mě přišli. Jako vyšší. Přišli ti pívíčka. Ty jsi to kosti koperec COO, jo. Jo. Jo, good game, man, jsi man a knight. Good game, já dohrál. No a mám tu až okrem toho medicine mana. Jsi vůlově. Asi vůlčkou budem robiť. No. Takový zajímavý jednotky. To po první životě stavím aqua spirity normálně. Pokouknu, co postaví ty dva. Oplatí se mi vůbec postavit komodo. Mikola, já ti věřím. Jako chtěl jsem postavit jo. Jednoho aqua spirita a vyspu, ale... No já něco postavil a doufám, že to vydrží. A vydrží jsem sobě. Ne. Ale Kuba staví taky dobře, když se snad by to měl víc. Tři gulové dají toho moc ne? Já bych se, já na té hře mám nahrané dost, takže ale... Tím bych si právě vůbec jistý nebyl. Ale ty čo máš, že se si tak dovoluješ? Cash play, drink, play, drink. Aha. Myslíš, že Green Dragon to tak poťahá? Doufám. Dost tak OP není, tak silný, ale ty lagy máš jenom hejtele. Uvidíme, jak bude fokusovat, s dobrým fokusem se to dá zvládnout. Jo, ten má ten oheň, který spaluje pořád. Právě. Jenom že... Dobrý už. Ten medicine man. Tak já to nedám. Ale to dá. Ale on ti ještě dvakrát... Ne. Kdyby se na něj nevystral toho bossa šoho furt. Tak bych to dal, ale on prostě se na něj vysral. Víš, já jsem hodil bose. Vlastně bych to měl dát. Mohl jsem mít bose úplně s klidem. U tebe bych s tím nepočítal, protože ty ghoulové, oni mají... On je zpomalý, ty ghouly. Teď mají plno životů. Já to nedám, já jsem nemal jo, na to. No, protože se stíhají lifestealovat. Já to taky nedal. No, ale teď tak si vystav, oni to tak... stíhali zabít, vždycky když to k tím vyšlo, tak to zdechlo, že jsi... Já jsem nemal, ale vem si, že ten boss bude fokusovat. Ale on je slow, ne? Oni nebudou útočit tak rychle, tím pádem ten lifesteal by nebyl takovej. Sedím jich prešlo. Rozumíš. Tam. Takže tam... A tak možná by dva zdechli, ale stejně by to dali. Jako můžeš to někdy zkusit. Těžko říct, jo. Já říkám, já bych za to ruku do ohně nedal. Mně jich prešlo 7, bo mi zabili medicine mana skoro na začátku. Ou. Co je to? Oh. Ale 27, to je pohoda, jim prešlo 50 pohodně. Dobrý jednotky teďka. No jo, co se dá dělat, a Manu mi to prošlo. To mi dá prachy, to mi dá něco prošlo vlastně, já zapůjdu. Vyžíral jsem ti to. No moc ne. Ale jo, něco. No komu jinému a Manu mi to prošlo. Počkej, teď máme ale... Tu Merkurialky, ty máme rádi. Job's done. No one be the wiser. Oh, kto sam zvědav, co udělají teďko? Job's done. Věřím, kdo bude jinak. No? Chudá Kubo. Teď na to podíval, co se děje. Navíc tu skaru si neměl? Ne, postavil jsem jednoho madmena ještě. Klot! Co s těmi to asi, neříkal tobě, protože Admin není s náma. Jo. Tak to je možný, jo. To je jistý. Ještě, že mám ty mermaidky jako na ten Frost Armor, ale ty vole, The Lost Champ jste zase nemuseli challengeovat. A vane, ano, já jsem v pohodě, já to vytanky. Tak ty máš toho hráča. Jak? Čemu čím víc tuská ruky mít? Na začátku už ne. No, když to úplně s klidem dávají, to se mohli bose. Ale já nemám tankou žádný. Teď jo, protože teď se rozděluje damage mezi další jednotky, že jo? Já to prostě no, nedávám, lebo já nemám tankou žádný. Teda, předtím jsou slabší a jich mý. Předtím jsou slabší, pomalejší a jich mý. Zkus si to příště dát a uvidíš, no. Jako, já to zase nedám, lebo ty já nemám tankou žádných. Potřebuješ hlavně nějaký, teď tam máš ty nejlepší jednotky. Abane, jo, proto nepostav. No teraz už hej, ale doteraz jsem mal ty vole hatchlingů na golských. Ta víš, co ti na golský hatchling potankuje. Ale to je chyba, že nic, no. Podívej se, co já mám za jednotku, Blade. Však jsem ho vylepšil jedného. Jo, no, tak to seš taky v pohodě. Hádám, že v příštím kole boss. Jo. Další kolo už dám, lebo mám protonou, ale... To teraz dvě věci jsem líkal. Já si dám bossa další kolo. Dal si vůbec to tu vejtu? Ne.
Vieš čo, pripojím sa. Ne, ja som sa zeptal, pak som si to rozmyslel. Čo? Jestli to dal. Som si vyredukoval, jak to asi je. Ale ono to je dobre pro Tony a ten chain heal. Tak ten no, heal, ten heal s nima toho moc neudělá, oni málo vydržejí, takže no, oni jako jsou v boji, tak cípnou. Ještě keď mají bonus armor z toho frost armor od mermaidek. Tak, mám menší armádu protonu. Ale mám hodně špatný inkam. No, tak teď jsem zvědav. Nechám se potupit od Miky. Můžete s tím přestat. To nejde, to je závislost. Jakmile jednou začneš, už nemůžeš přestat. Tak to radši nezačínám. Právě. To už je braný jako tvrdá droga, víš. Jak u mě teraz protoní, jak to budu. No už nebudu, lebo už jich nemůžu dostat. Ne, moja droga. A ty jsi jo. Stál taky po sebe, ne? Jo. Jo, on si dal tři posla. Hovorím, že už byste s tím mohli prestať. Jo, si jo. Jsem říkal, že se o tebe nenechám potupit. Ty já to skoro nedám. Ty vole, to bude close. Keď mi nepomůžu hranit protoní, tak už nic. Hodě, já to dám. Jak je to možný? No, přišla by aura, takže aspoň ten pavouk není tak silný, jak jsem si myslel. Ten pavouk, on je dobrý na první tři kola, ale nesmíš jí pose. To já nevím, že za to může Bika. Já mě k tomu ty vole, to bude close. Ne! Jo, počkej, komodo. To jsem se nevyplatil, ať bossa. Dino blbý. Nemám rád Dino. Aha, ty jsi toto nedal ještě. Mika? Mhm. Já jsem sám, jej! Ne, veteráne, dejchej. Ty vole, může ještě. Co to je furt tady? Yes! Mám bočerou na early wavky, můžem jich upgradenout a budu mít to s tým multishot. User disconnected from your channel. Tomu mu to asi padlo. Tomu? Tomu mu nebo co se stalo? Nevím, já se nepýtaj. Teraz postavím hodně watchrou, lebo ty jejich upgradenu, te verzi jsou early. Pojď ty vole, trvám to. Mě to nechal s Diablem samotný. User forever. Tak špatný to není se mnou. Prej. Mika to tehdy zvládal sám, mě držet. Jo. Víš, že to je špatný argument. Tak teď si dám bose. Ráno. Šišist. Hej, ten kluk už s námi nikdy hrát nebude. Ty vole, čo by dva já? Teraz to likneme všetci já no jako stát se to může, no já to dělám. Ale teraz to všetci třeba likneme a až co má Mika? Mika na tom taky není nějak vítězoslavně, takže uvidíme. Jsem upgradenul do Skary, no. Prý je vepředu. No ne, on je vzadu, ježiši. Já jsem iba přidal těch violet. Tak já to asi nedám, no. Posuše do vám. Já jsem dal ty proč violetky. Proč je vzadu? Jo, ty violetky jsou pro early game strašně. Pokusujte ho aspoň. No, multishot. Dobrý, už je dole. Jasný. Jo, to hráš to? Ne. Já to dám asi. Violetky OP. No, jo. Protože já už toho nemám to. Jo, ty violetky jsou na začátek dost good. Mhm, ale jim na začátek to je ten problém. Máme, jo. Ale musel jsem jich postavit, lebo já jsem leakoval. Pomože mi zinkam, já neverím. A těm oceánusům věří, já to dám. Mně přežil dva oceánusové. Oni kolem je 135 volnů, je docela dost. Jej, mám Frost Dragona. Tak to jsem si rád, jestli je dáš. No, to nedám, no. Oceánus. Rip. Chudák oceánus. Jsem rád, že to dali u mě. Jo, dáble, ale co tam vyvádíš, kurňa, tak zkus mu poradit nějakami. Že já bych zkusil poradit, já, ale nevidím. Na začátek se vyplatí mít hlavně hrát na počet, jo? Ne, to jsem dělal no, na počet. Ale na začátku musí, musí být teď ty jednotky tak nějakou sílu, ideálně mít nějakou jednotku s plošňákem. Například Violet, například nemáš Watcherou, také sovy. Má
Mám tam asi 15. Ale tak upgradenutých nebo neupgradenutých? Neupgradenutých. Ty jsou k hovnu. Ale tankujou to. A nemáš teraz, nemáš postavit Vatchera. Který je Vatcher? Prostě taká sova. Já žádnou sovu nemám. No tak čo máš, pověz čo máš. Prase, elfský lučišník, kapitán, orkský medicíman. Na mě použij heal. Nějaká čarodějnice a nějaký drak. Jaký drak? Jich je viac. Má toho. Obyčejný dragon. Má circle slack. Nej, ale tam hovoril, že má kapitánu melee, tak nech si postaví. On už má aury kapitány právě. Aj. Tak pán. Si urobiť to draka asi. Na dracích nikdy nic neskazíš. No však Frost Dragon má tu dotku, Green Dragon má to. A jestli máš tu skary, tak je lepší tady v tom kule. No však jsem hovoril, ale on nemá nič jiné na tankování. Já zase to nedávám. Oni teď budou stejně ty, že jo? Od lova. Tohle to musím dát s bossem, než ne. Dobrý ti, nemám na druhého Frost Dragona. Uvidíme, jak to u mě bude vypadat. Ty, postavíme, jdeme, dačo. A mám aspoň jednoho Tuska, vylepší. Pandaren. No jo, a Manet to bude muset začít dávat. Ty bys to měl začít dávat, mám pocit. Co? Co je Miko? Jsem bojím mít bose. Cože jsi? On těž chodí v bose. Já jsem taky šel bose. Jo, tak já ho taky jdu. Já až no, další kolo. Tak na zrovna ty bys neměl. Ty vole, magic damage, klid, na magic byste nemuseli jít. Já myslím, že nebudu posílat, ale začnu upgradit. To právě je magic damage. Sorry, já už vám teď nebudu posílat, tak to můžete tohle dávat. Ne, zase je daleko prostě, už to nemám. Vždyť mě dávají jenom na blbý místě. Zapte ho. Fucking magic damage, ty vole, moji tankové. Zapte toho bossa. My se vždycky spavne úplně debilně. A však oni nikdy nepokusí bossa. Bosse, no hra. Oh, díky Miko. Tvůj katapult mi zabil právě všechny tuskaje na jednu ránu. To je super. No zase to nedám, zachytit. Prosím, magic demi, dajme to, dajte to magic. Ježišmarja, tak to už budeme mít ve hře dvě mercenárky. Dal jsem to. Ďábla, ty třetí jednotky. Já to nikdy nedám, to je fajn. Vendigo. V čem jsou dobrý? Vyvolávaj. Vendigo. To já jsem chtěl ty TVčka. Když už nedám tohleto vejvko, tak už nebo toho posledního. Ten se nevyplatí, co myslím. Takže ty tomu prešlo. No nějaký, nemusíš jít. Počkej, čo je další teraz? Musíš asi čo jde po tým magic damage orloch? Tam mě pak healní, jo? Ale čo jde teraz vlastně? Jaká wave jde teraz? Zabijte ten katapult. Jo no, ty vzadu. Ale ten zabijte ten katapult tam. Tam dává kryty. No. Ještě je tu vyvernu. Jo no, ta dává aury. A mi zdačí. Čekaj, vyvernu. Už musel healovat, Dabla. Dabla, heal. Takže už to nestíhá. Hej, jenom jsem hledal Buldea. Začínáme apovat. Ale říkal něco o severní Ukrajině a že prý ho nemáš hledat. Co? To říkal, že hledal Buildera. No, ještě mám takého dobrého tanka, mám Bendiga. Já doufal, že ty to budeš dávat. Máš golemově a jdeme bossa. Já to celkem dávám. No, já jsem strašně podfíděný. Dávo, já upgradeuj. Už zvládám dávat polovinu toho, co chodí. To je pokrok. Teď je jediná moje šance, jak se zvrátit zpět jejím kamem. Připojím se k vám. To je dobrý no, už nejsme jenom dva magoři, už je nás moc. Jsme traja. Ne, já jsem nestírá bossa teď. Oh, pussy.
Protože právě jsem se si podpísal rozsudek. Protože bude do Kinga? Když jim budu posílat, tak s kapou je neskutečně. Já robím to jistě. Já jim posílám. A mohli byste zabít toho bossa? No, na mě přišli dva katapulty. Jo, to se asi remě, jo. Možná když vím, jak ve dva hrajete, tak je dobře, že jsem si našel bossa. No, keď vidím, jak ten, jak ještě ani jeden hit jsem tomu bossovi nedal. A já to hledám už. Protože ještě jsem našel bossa. Já tomu bossovi ještě nic nespravil, já jsem dal 100 damage. Kubo? Oh. No. Jak to, že jsi šel bose? Protože jsem tě akože zfokusuju, veď, já jsem to dal skoro i tak. Tak se pozri, čo prešlo. Len nikto nejde do toho bossa. Tak který je dotky teďko? Já to ještě dám, ty vole. No, Miko, vole, ty jsi to měl taky docela souklous, vole. Ah, shit. No, já jdu Lumber, víš, ale. Pozrite, kolik má ten boss. To nic se mění na tom, že jsi to měl souklous. Kolko má ty ostatní unity. Ty jsi to dál, nebo? Postav, určitě to poslední. Na toho nemám, ani na toho předposledního. Ty jo, ono ti zrovna přijde lovku a ty na ní nemám. Čo ti, čo mu přišlo? Veteráni. Ten. Jo, zabil jsem ho, mám mu hodně. Tak co? Chceš goldy, jsi slabý. Nemám páru, ale abych ti pravdu řekl. Tak čo tam má ty prvé unity, že tak je slabé? Gnolej. No za... A druhou? Druhou tam má ty ogry. Pozdrav, ty ogry jsou do early gameu dobrý, keď ich apneš a majú bash. Si to týkto začiatku postav. Majú bash. Proto oni se vylepšujú? Hej, môžeš ich ho prejednúť. Idem vyskúšať na trojku do toho tu murloka malého. Ja už radšej nechallengeujem čempa, keď vidím, jak veľké IQ majú moje unity, tak radšej už čempa nechallengeujem. Ja tady som sa týdej. Jo, no, Mika sa s vama na sara huši. No, a pujem radšej Kinga, lebo nech sa nech skončíme tak rýchlo. Mika, je celá Mikova frontlina, ty vole, Flash Golem a Colti. Jo, a pár Tuskarů, Gulové, Putmanů. Ne, my týchto mene nevidím, ja vidím iba tých Rangetov, ale vidím tam tých Coltov milión. Jo, ale toto to bolo celkom v pohode, bejba. Až na to, že mi zase ignorujú všetkých tankov. No, ja som to zase tak v pohode nedal, ty vole. A jo, ja to dal. Mene. Pohoda. Sice boss kapal jak nic, ale ty vole. Který jednotky teď? Nebylo to zase tak jakný. Dvě ty třetí. Jednu vylepší, druhou ne. Jsi tak přefíděn, mlejde. Já mám zase výverný. Může mu robit, či ne, no, si Giantu a může mu robit Hydry. Vždyť mají tady svého shield. No. Ale je to aura. Si teraz mám strašně těžké rozhodnutí. Buď si Giantu na další Hydry, alebo Kyborgou. No, já bych si očičil toho Kentaura. Mluvíš Mikovi z duše. Ta aura ti. Já nevím, čo mám postavit. Aspoň máš, aspoň máš Kinga, mama. Trebujem tankov. Proton. Já mám tolik jednotek na bose, jen bosové skapou jak nic pak. Ja urobím Raidera, nech mám ešte toho malého Wolfika z neho. Čiže to není nič silné, ale potrebujem ešte ho. Chcem už posielať. Ani. Okej. Ja tohle jem radši posielať, nemohu na tohle. Ne, tak tady jim pošlu za tebe, jo. No. Pozdě, už jsem jim poslal. A má na dostankuje všechno. To má dostankuje. Ty vole, čo tam máte. Pripravte se na útok čeriotiek. Čiž ako lajti. Tam tu, u ako lajto se mi páču viac ten starý skin v tom mli. Ježišmarja, těch čeriotek. To mi vysvětlili, ty vole. Je oni toho Clockworkera úplně vymasili. To je v prdeli, všetci moji tankové majú... chlapce, jsem v prdeli, všetci moji tankové majú heavy armor. Uuuu.
ale že všetci. Poďme. Takže moja frontline. No tak ja to asi nedám. Ja to dám. Aj s tým, že ono. Aj s tým, že mi... No si bossa, že ne. Ja som nedával radšej bossa, lebo... A Mika. Ja ne. Ja som bossa nedával, lebo... Ale nedal som to ani tak. Tyjo, ja líknu. Ja ne. Na to, že som tu měl asi 6 čeriotek. A ty ty medicíny many vylepšuješ, nebo ne? Kto? Nebo budeš je vylepšovat? Tak oni dávají nějaký buff, ale já nevím přesně, co dělá. Já mám jedno. A věřím, že v lejtu se to vyplatí teď v této fázi, asi ne. No. Já mám jedného medicínu. V této fázi jsou důležitý hlavně na tom. Jak se tam teda zjívuju. Právě. A mané, tak si ptej mi. Já myslím, že už je to asi úplně jedno, hele. Aha. Ty máš kolko těch infantry? A mě taky prošel, nebo ne? Nebo jak? Já jsem teď taky mít. Aha, tak to... Tak dáme ještě jednu hru, Mika půjde s Dablem. Jo. A jo, to je s Blinder zase. Bude ho koordinovat. Jo, Mika to umí. A my to taky umí, ale on nebyl připravený na to, že ti bude muset radit. Ty na horšom kece tě pojem klidně jasný. Oni to ještě dají. Jo. Jo, vlastně ono to hýlne samo, když tím to někdo lekne. Prezence. Vy jste dostali prezenci za to, že vám odešel hráč, mám pocit. Ty máte další 4 šariotky ode mě na další kolo. OK, tak který jednotky? Ode mě budu on 3. Ode mě on 3. Pojď si nějaký ty medvědy dopředu, aspoň 2. Kurials. Ancient Wendigo. Jako vážně? Co? Nemáš tam moc magic damage. Ty mají heavy, co teď jdou. Nevadí, mám violety, mají frost dragona a hydru. Mám dost magic damage. Mám ještě chaos na protonoch. Ale ty vaše posílání mi taky moc nepomáhá. To iba 3 čerioty. Já posílám a vaše 3. Na mě přišlo 5 katapultů. No, tak 3 odo mňa sú možné. Budú všechny Mikolo. Ne, ja som poslal. Hej. On poslal 4 a ja som poslal 3. A už som zabil toho bossa. Ja som poslal 8, no tak nejak. Ty, Bladewing, čo si hovoril o tom magic damage? Som sa poslal 3 bossa. Jo, ale ťa ti veřím, ne, že ne? No si hovoril, že mám malo magic damage. Asi budu vylepšovať. Kdybych si nebyl istý s tým magic damage, ale tak tam máš tú hydru a to docela dáva. No ja mám aj Frost Dragon aj všetko, mám veľa Frost Damage, mám pocit. Neviem jak vy, ale ja desítku nedal. A k desiatku možno nehal. Ani chvíľku som o tobe nechyboval. Máš Tuskary, hele, teď máš ty Rangerky druhý, tak si nejaký postav. Mám veľa Pearsu. Jedinej Tuska, ktorý je na dálku, je jeden. Musíš je vylepšiť. Vylepších. Všetkých. Jo, tak to asi nebude. Ja mám ty, no. Tyhle ty. No, já moc Pierce damage nemám. Kolik máš dřeva, Dáble? Lumber. Lumber income. Že bys mohl vstát poslal. Ale nepojďte, poslal jsem vám tam něco. Jo, no, já jenom, že na desítku se neposílá, víš, pičo. Ano, 10, 20 se neposílá nikdy. To je hajzlou s tou největší. Jo, no. No právě, budu se modlit, aby to šli k vám dřív, než ke mně. Nám nedojdu. No one shall be the wiser. Keby sa dal challenge do champion na bossovi. You seek me help? Mne dostanou potentováno, slušne hoši. Bych to videl. Ja musím urobiť archerky tie elfské obrany, že ne, nemám ty vole na tú hru. Ale Amana, podívej sa, co posíla. Ale to nestíham, lebo na to nemám supply. Tak protoní upgrade. Aha. Tak já myslím, že jste to prohráli. Proč? To, co vám tam poslal. Easy. To nerozkoukáte.
To je prděli potom. Jedině, že by moji Wendigovia dožili každý den. Uvidíte, co vám tam poslal. Nebo... Ta nemá žádný pierce. Já iba nemám. Já mám strašně zle na to tu úplnu. Poslal vám tam ty elity. Aha, tři milíš je tu. Já se nerozdechám, no. Máš pravdu, ty vole, cítím je, ty vole. Já to fakt nerozdechám, protože mám na to tu velmi strašně. Já myslím, zle, že byste to měli vzdát. Já to asi nedám. Jenom při pohledu. Já to určitě nedám. Ale je to v prdeli, přišlo mi jenom 8 Zeusů a 4 Merkuriálky, 5 elementálů, 8 healerů. Už je tak málo. Lol, já zabil jednoho. Mně přišli dva, ale jeden má tak málo. Já? Mně jeden projde. Lol, já zabil dva. Já zabil jednoho. Mají trochu lepší reakcia. Pokus na to král. Jej, mám infantry, můžem urobit Zeusu. Ta silný Bladewing bude chybět, ale ono už je to jedno. To neudělá. To je GG, čo, jak vidím, kde vedíš tam. Ale ještě stihnu zabít třeba. Jo, a Manera taky prošel. Aha, tak to je GG. No, mě prošel jeden, no. To je GG. A to jsme nic neposílali. Ale mi hodně jiný damage. Já to vymaxoval celý, že jo, regen. Ale koukej, už to začíná. Vium. Jum. Jum. No platí se mi ještě teraz Merkuriál stávat Zeusou. Hrozně upí. Platí se mi v této fáze hry stávat Zeusou. Jo. Já nikdy nestavěl. Ale oni o 50% snižují snad movement speed a jo. 40 attack speed asi. Jo. Aha. Ale musíš je dvakrát vylepšit, je to docela drahý, stojí to asi okolo 250-300 goldů plus farma. Iba quit mission dávajte, iba quit mission. Největší income. Play to TV.